Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 117 se věnuje řešení nerovnic s neznámou vejmenovateli. Příklad první, řešte nerovnici. Zlomek x minus 3 lomeno x plus 1 je větší nebo rovno 5. Zlomek na levé straně nerovnice má smysl, jestliže x se nerovná minus 1. Danou nerovnici vyřešíme dvěma způsoby. V prvním způsobu odstraníme zlomek, to znamená, obě strany nerovnice vynásobíme výrazem x plus 1. Nevíme však, zda je tento výraz kladný nebo záporný a zda tedy máme změnit znak nerovnosti v opačný. Proto rozlišíme dva případy. Nejdříve vyřešíme možnost, kdy je výraz x plus 1 kladný, to znamená, x je z otevřeného intervalu minus 1 nekonečno. Po vynásobení nerovnice výrazem x plus 1 se znak nerovnosti nezmění. Máme tedy x minus 3 je větší nebo rovno 5 krát x je 5x, 5 krát 1 je 5. Minus 4x je větší nebo rovno 8, x je menší nebo rovno minus 2. Tuto nerovnici jsme však řešili v otevřeném intervalu minus 1 nekonečno, proto nemá tato nerovnice řešení. Nyní vyřešíme případ, kdy výraz x plus 1 je záporný a proto po vynásobení obou stran nerovnice tímto výrazem musíme změnit znak nerovnosti v opačný. Dostaneme tedy nerovnici x minus 3 je menší nebo rovno 5x plus 5, minus 4x je menší nebo rovno 8, x je větší nebo rovno minus 2. Tuto nerovnici jsme řešili v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1, proto jsou kořeny nerovnice čísla ležící v polouzavřeném intervalu minus 2, minus 1. Množinou všech řešení dané nerovnice je sjednocení množin k1 a k2, to znamená, množinou všech řešení dané nerovnice je polouzavřený interval minus 2, minus 1. Nyní tuto nerovnici vyřešíme jiným způsobem tak, že převedeme číslo 5 na levou stranu nerovnice a dostaneme x minus 3 lomeno x plus 1 minus 5 je větší nebo rovno 0. Nyní převedeme levou stranu nerovnice na společný jmenovatel x plus 1. Dostaneme x minus 3, minus 5 krát x je minus 5, x minus 5 krát 1 je minus 5. Máme tedy nerovnici minus 4x minus 8 lomeno x plus 1 je větší nebo rovno 0. Dostali jsme nerovnici v podílovém tvaru, kterou vyřešíme metodou nulových bodů. Sčítatele je prvním nulovým bodem číslo minus 2, ze jmenovatele je nulovým bodem číslo minus 1. Tato dvě čísla nám rozdělí číselnou osu na tři intervaly, které zapíšeme do sloupců tabulky. Do řádku zapíšeme jednotlivé výrazy z nerovnice. Z prvního intervalu vybereme například číslo minus 10 a dosadíme ho do prvního výrazu. Minus 4 krát minus 10 je 40, minus 8 je 32, což je kladné číslo, píšeme plus. Dosazením čísla minus 10 do druhého výrazu dostaneme minus 10 plus 1 je minus 9, což je záporné číslo. Kladné číslo lomeno záporným číslem je číslo záporné. Z druhého intervalu vybereme například číslo minus 1,5 a dosadíme do obou výrazů. V obou případech dostaneme číslo záporné. Záporné číslo lomeno záporným číslem je číslo kladné.
Z třetího intervalu vybereme například číslo 10. Minus 4 krát 10 je minus 40, minus 8 je minus 48, což je číslo záporné. 10 plus 1 je 11, což je číslo kladné. Záporné číslo lomeno kladným číslem je číslo záporné. Daná nerovnice má být větší nebo rovná 0, to znamená, vyhovuje možnost plus. Množinou všech kořenů dané nerovnice je tedy polouzavřený interval minus 2, minus 1. Příklad druhý, řešte nerovnici. X lomeno x plus 3 je větší než 1 minus zlomek x lomeno x minus 3. Aby měly zlomky v dané nerovnici smysl, nesmí být x rovno plus minus 3. Nerovnici vyřešíme převedením výrazu z pravé strany nerovnice na stranu levou. Máme tedy x lomeno x plus 3 minus 1 plus x lomeno x minus 3 je větší než 0. Výrazy na levé straně převedeme na společný jmenovatel x plus 3 krát x minus 3. První zlomek tedy rozšíříme výrazem x minus 3 a dostaneme x na druhou minus 3x. Číslo minus 1 rozšíříme výrazem x plus 3 krát x minus 3, což je x na druhou minus 9. Máme tedy minus x na druhou plus 9. A třetí zlomek rozšíříme výrazem x plus 3 a dostaneme x na druhou plus 3x. Úpravou tohoto zlomku dostaneme x na druhou plus 9 lomeno x plus 3 krát x minus 3 je větší než 0. Dostali jsme nerovnici v podílovém tvaru. Čitatel zlomku je vždy kladný. Aby byl celý zlomek kladný, musí být rovněž jmenovatel kladný, to znamená x plus 3 krát x minus 3 musí být větší než 0. Tuto nerovnici vyřešíme graficky. Nulovými body jsou čísla plus minus 3, načrtneme parabolu, která prochází těmito body. Nerovnice má být větší než 0, to znamená, vyhovují nám části paraboly nad osou x. Těmto částem odpovídají otevřené intervaly minus nekonečno minus 3 a 3 nekonečno. Množinou všech kořenů dané nerovnice je tedy sjednocení otevřených intervalů minus nekonečno minus 3 a 3 nekonečno.